Naším úkolem je zjistit vzájemnou polohu dvou přímek, které máme zadány tímto způsobem. A když se na to podíváme, tak to, co tady takovýto zápis vlastně říká, je, že xová souřadnice, když se podíváme na parametrické vyjádření přímky, tak xová souřadnice bude 2, y souřadnice 4 méně t a souřadnice z bude 1 plus 2t. No a podobně u toho druhého, xová souřadnice je 1 méně k, y souřadnice bude 2 plus 3k a z souřadnice bude méně 1 méně 2k. A t a k jsou ony parametry. No a my máme zjistit vzájemnou polohu, tak jaká může být vzájemná poloha? Buď napřed by nás mělo zajímat, jestli jsou přímky rovnoběžné. Takže můžou být rovnoběžné. No a ještě pokud jsou rovnoběžné, tak můžou být rovnoběžné různé nebo rovnoběžné totožné. Čili rovnoběžné různé nebo rovnoběžné totožné, což by znamenalo, že se jedná o jednu a tu samou přímku. A to je právě problém trochu s tím parametrickým vyjádřením, že tady to právě netka není tak vidět, že i když že různá parametrická vyjádření prostě můžou znamenat stejnou přímku, ale uvidíme, že není takový problém to tedy zjistit. No a pokud nejsou rovnoběžné, takže pokud nejsou rovnoběžné, tak můžou nastat dva případy, a to, že buď jsou různoběžné, a nebo jsou mimoběžné, nebo jsou takzvaně mimoběžné. No a jaký je rozdíl mezi těmito dvěmi případy je ten, že různoběžné přímky mají jeden společný bod, jeden průsečík. Zatímco mimoběžné přímky nemají žádný společný bod. No a když se podíváme na rovnoběžné přímky, tak pokud jsou totožné, tak mají všechny body společné, zatímco pokud jsou různé, tak nemají zase žádný společný bod. Rovnoběžné různé přímky se nikdy neprotínají, čili žádný společný bod. No, takže, když jsme třeba byli v rovině, tak jsme mohli použít takový ten postup, že jsme porovnali souřadnice, zjistili jsme průsečíky, nebo jsme zjistili, jestli je 0 průsečíků, 1 průsečík, nebo nekonečně mnoho, a hned jsme z toho věděli, jaký je tam typ té vzájemné polohy, protože v rovině nemůžou být přímky mimoběžné. To může nastat až v prostoru. Tady je problém, že když zjistíme, že přímky mají 0 průsečíků, tak nevíme teď, jestli jsou různé, nebo jsou mimoběžné. Takže nejdříve je dobré testovat, jestli která ze dvou možností nastane, jestli jsou rovnoběžné nebo nejsou rovnoběžné. A pak se podívat na ty dva případy, na ty dva podpřípady vždycky. Takže napřed rozlišit rovnoběžnost, jestli ano nebo ne. Takže se na to podíváme. Jak nejlépe zjistit rovnoběžnost? No takže se podíváme na jejich vektory. Pokud jsou vektory shodné nebo jsou násobky, tak jsou přímky rovnoběžné. Že pokud máme takovéto dvě přímky, tak a jsou rovnoběžné, tak samozřejmě ty jejich vektory, jejich směrové vektory jsou ty samé, nebo jsou násobky, třeba toto by mohlo být nějaký 1,5 násobek toho prvního vektoru a tak. Takže se podíváme na jejich směrové vektory. Směrový vektor přímky P, nazveme si ho třeba P originálně, máme 0, pak méně 1 a 2. Méně 1 a 2. To vidíme z onoho zápisu parametrického. Tady máme jako kdyby plus 0 t, si můžeme představit. Takže 0, méně 1, 2. No a teď jaký je vektor přímky q, směrový vektor. Takže méně 1, 3 a méně 2. Méně 1, 3 a méně 2. No a nás zajímá, jestli ty dva vektory jsou rovnoběžné. No a aby byly rovnoběžné, tak by to znamenalo, že jeden musí být násobkem druhého. Čili vlastně se ptáme, jestli P je nějakým násobkem, K možná není úplně vhodné, protože K už nám to vystupuje, takže P je nějakým L násobkem Q. No a to samozřejmě není, to rovnou vidíme, protože nulu, ať vynásobíme jakýmkoliv číslem, tak nikdy neostaneme jako x souřadnice méně 1. Takže rozhodně nemůže být
nějakým, nemůžou si být násobkem, tedy nejsou rovnoběžné, takzvaně nejsou kolineární. A to znamená, že ani přímky P a Q nejsou rovnoběžné, takže tuto variantu můžeme vyloučit. A zajímá nás už jenom to, jestli jsou různoběžné nebo mimoběžné. A to právě zjistíme podle počtu průsečíků. Buď mají jeden průsečík nebo nula průsečíků. A podle toho zjistíme, jestli jsou různoběžné nebo mimoběžné. Tak a to zjistíme právě porovnáním xových, ypsilonových a zetových složek. Takže my víme, že když je nějaký průsečík, tak on má nějaké souřadnice x, y, z, má nějaké souřadnice x, y, z. A ten průsečík musí ležet jak na přímce P, tak na přímce Q. Čili on má souřadnice. On mu musí pro něj platit, že xová bude dvojka, že to je 0 t, že to nás nezajímá. Ypsilonová má být 4 méně nějaké t a přitom z musí být současně 1 plus 2 t. A t je nějaké reálné číslo. No, to víme z toho, že přímka leží, že ten bod, že ten průsečík leží na P. No ale průsečík zároveň leží na Q, čili ta xová souřadnice se musí zároveň rovnat 1 méně k, ale tady 1 méně k. Ypsilonová souřadnice se musí rovnat 2 plus 3k. 2 plus 3k. A z se musí rovnat méně 1 méně 2k. Méně 1 méně 2k. A to k zase je prostě pořád stejné číslo, které je nějaké z oboru reálných čísel. A z těchto tří rovnic tedy potřebujeme zjistit, jestli takové k a t existuje. A pokud ano, tak mají nějaký průsečík. Takže se na to podíváme. Z první rovnice dostáváme. No máme, když přepíšeme 2, se rovná 1 méně k. Z toho dostaneme, když si vyjádříme k, čili možná tu dáme ještě. Přičteme k obou stranám rovnice k, tak dostáváme k plus 2 se rovná 1, čili k se rovná méně 1. K se rovná méně 1, jenom jsem odečetl dvojku od obou stran rovnice. Teď známe už k, takže se podíváme na druhý řádek. Tady máme 4 méně t se rovná 2 plus 3k. Takže 4 méně t se rovná 2 plus a 3k a káčko je méně 1, čili méně 3. 2 plus méně 3. Zase si můžeme vyjádřit téčko, takže akorát posunu trochu, ať máme prostor. Tak. Takže dostáváme 4 méně t se rovná méně 1. Přičteme k obou stranám rovnice t, tak dostáváme 4 se rovná méně 1 plus t. Přičteme k obou stranám rovnice plus jedničku, tak dostáváme 5 se rovná t. Takže už víme i téčko. No a teď my jsme to zjišťovali z těchto prvních dvou rovnic, takže pro ty by to určitě mělo sedět, jo? Když si dosadíte za k méně 1, minus 1, minus 1 je 2, to sedí. 4 a téčko je 5, takže 4 méně 5 je méně 1. A káčko je méně 1, takže 2 méně 3, protože plus 3x méně 1, že 2 méně 3 je také méně 1, takže to sedí. A to tak, kdyby to nesedělo, tak znamená, že jsme někde udělali chybu ve výpočtu. No ale teď ještě nás zajímá, jestli ten průsečík existuje, tak musí sedět i ta třetí souřadnice, čili z. Takže jak to vypadá? Když si dosadíme za t si dosadíme 5, tak dostáváme 2, 1 plus 2x 5, to je 11. Když t bude 5, tak dostáváme 11. No a když se podíváme na to druhé, co by to mělo splňovat, tak k má méně 1, čili 2, škáčko bude méně 1, méně 2 krát méně 1 jsou 2 a méně 1 plus 2 je 1. No a 11 a 1, tyto dvě čísla se rozhodně nerovnají, takže ten průsečík neexistuje. Vlastně matematicky řečeno, pro tyto tři rovnice neexistuje číslo t a k takové, aby vyhovovalo všem třem rovnicím, čili průsečík neexistuje. Nula průsečíků, nula společných bodů těchto dvou přímek a z toho vyplývá, že ty přímky musí být mimoběžné, protože už víme, že nemůžou být. Podíváme se na schéma. My víme, že nejsou rovnoběžné, čili nemůže nastat tahle tam možnost, kdyby měli taky nula průsečíků.
Takže už nás zajímalo, jestli jsou jenom různoběžné nebo mimoběžné. A když nemají žádný průsečík, tak jsou mimoběžné. Mimoběžné. Jsou to mimoběžné přímky.